Musíš se dobře učit, aby si měl samý jedničky, abys to někam dotáhl na bankovního úředníka třeba. Osmnáctset bitva tří císařů, 1805 námořní bitva u Trafalgaru, 1806 bitva u Minas Tirith, 1815 bitva u Waterloo. Výborně, Vašíku. Děti, vemte si z něj příklad. Dnes nás školy na budoucnost moc nepřipraví. Jak by taky mohly? Kdo z nás ví, jaké profese budou v budoucnosti potřeba? Spíš než biflovat fakta, je lepší, aby si žáci ze školy odnesli schopnost kriticky myslet, informace vyhledávat a dávat je do souvislostí. Chceme, aby takové naše školy byly a chceme jim k tomu maximálně pomoct.